Čau lidi, tak pokud mě sledujete už další dobu, tak určitě víte, že nejsem až takovej fanoušek počítačových her a když už nějakou hraju, tak si z ní dělám spíš srandu. Ale co miluju, tak to jsou český adventury a úplně nejvíc ze všeho série Polda. A když jsem se před pár dníma rozvěděl, že vyšel 6. díl, tak jsem si ho hned musel koupit. Včera mi přišel a já jsem se rozhodl, že z toho výjimečně natočím sérii. Pokud jste nehráli předchozí díly, tak se vůbec nebojte, nenavazuje to na sebe. Je to prostě o tom, že vy jste policista Pankrác, takový magor, který v každém díle řeší nějaký případ. Tahle ta série bude trošku jiná, protože ty videa budou delší, bude tam méně střihů, budou vycházet pravidelnic, ale pro ty z vás, co to nebude bavit, tak se nebojte. Normálně mezi tím budu vydávat svoje klasické série, takže nebude jenom tohle. Nebojte. Tak jo, to je asi všechno, co jsem chtěl říct a jdeme na to! To je ten trezor. Zvládneš to? Tohle? Maličkost. Tak a je to šéfe. Nevěřím, že už se to konečně děje. Na tohle jsem čekal celý svůj život. Smrt Dionýsovi. No, radši bychom měli vypadnout. Sledujete mimořádné zpravodajství PRD News. Museli jsme přerušit naše vysílání a informovat vás o nejstrašnějších událostech, jaké postihly naši zem snad za 100 let. To, na co nikdo nechtěl ani pomyslet, se stalo pravdou. Někdo dnes v noci ukradl seznam vítězů letošních Oscarů. Ano, ač je to neuvěřitelné, je tomu skutečně tak. Polovina země pláče v hrozivé agonii, druhá hledá pomoc u psychologů. Situaci samozřejmě řeší vláda. V jejím středu okamžitě vznikla krizová rada, která zasedá právě teď. Celý národ čeká na vyjádření prezidenta. No teda tohle to stojí. Tak tohle jsem tedy vážně nečekal. Co si to o sobě vůbec myslí? Přesně tak, drahoušku. Jak nás jen mohli takto odstřihnout? Měli by být vděční, že jsme na tom spolu chtěli pracovat. A proč to vůbec ta pitomá akademie udělala? Co pak si myslí, že někde najdou někoho lepšího, než jsme my? Ne. Nemají na výběr. Spousta lidí si totiž myslí, že ten seznam sebral někdo z filmové branže. Takže i na nás, jako na seriálových a filmových detektivech, ulpívá podezření. Ulpívá? Co v životě nepoužil. Takže proto asi najali toho Pankráce. Koho? Detektiva Pankráce. Od někud, kdo ví odkud. Něco jsem o něm už slyšel a můžu vám říct, přátelé, že ten by nenašel ani písek na poušti. Akademie za námi ještě ráda s prosíkem přileze. To je dobrý nápad, chlapče. Jen hezky počkáme, až bude pan Pankrác v koncích. Opama. Dámy a pánové, občané naší země. Hruzostrašná tragédie, která nás postihla, nezůstane bez odezvy. Můj postoj k obdobným aktům terorismu je veřejně známý. V tuto chvíli se naděje všech upínají k jedné jediné osobě. Neznám nikoho lepšího, kdo by nám v této situaci, která spličuje celý svět, mohl pomoct. Nadešel čas kontaktovat toho nejlepšího. Bůh žehnej Americe. To je snad nejhorší možný dubbing, co tam mohli dát, pro boha. Ty vole, co to je? Ach jo. Tak, už jsme doma. Už zase spí. Pořád abych vymýšlel. Je, pardon, promiň. Dovol, abych se představil. Lábus jsi. Jsi osud. Lidi mi říkají různě. Pán Bůh, karma, něco nad námi. Ale já jsem prostě osud. No a ty tu mám problémy s tímhle. Ale počkej, ty bys mi mohl pomoct ho probudit. Já tě na oplátku naučím ovládat tuhle hru. Tak začít. To ti budu věčnej. Nejprve aktivní předměty ve scéně. Zkus schválně podráždit kohouta. Podráždit kohouta? Je trošku dvousmysl, jako podráždit kohouta,
No dobře, ale to nebudu rozebírat. OK, takže podražíme kouta. Ten spí jak zabitej. To bude chtít něco hlasitějšího. A mám to! Nalákáme toho kohouta k mikrofonu. No jo, ale čím? Zkus něco najít. A jedna taková pomůcka. Všechny aktivní předměty ve scéně si zobrazíš stisknutím kolečka myši nebo stisknutím mezerníku. Dobrý vědět. Tak jo, to se hodí, protože já vždycky v těch adventurách šátram po celý místnosti a nemůžu najít, jakoby, s čím můžu hejbat nebo takhle. Tohle se mi bude hodit. Tak jo, takže zkusíme třeba tady zapnout hity. Hity soustava zapnutá. Oh yeah. Tak a jak nalákáme kohouta teda? Špalíček, sebratku z koláče. No, to je ono. Hezky to nadrobíme a nasypeme k mikrofonu. A teď další lekce. Použití předmětu z inventáře ve scéně. OK, drobečky. Nasypat drobečky. Majster, tak jo. Ježíš, ty seš pomalej, no tak žer pro boha. No žer. Žer to tam. Tak, a teď co? No výborně, dobrá práce. Do inventáře se dostaneš taky stisknutím pravého tlačítka myši. To se hodí? Teď to zkus chvíli sám. Tak jo, takže co mám udělat? Tak podráždíme kohouta. Kolikrát já se do toho blbýho okna ještě vouchnu? To není moc... To je úžasný dubbing. Lepší než Obama. Zatracený okno. Zkus ho nějak zajistit. Zajistit okno? Čím? Tak se podíváme, co tady máme teda ještě. Špalíček. Špalíček. To je ono. Špalíček pohádek. Tak jo. Tak špalíček, tak. Zajistit okno. Paráda. Teď už se to okno ani nehne. Super, tak co teď dál? Tak podrážíme kohouta? Usta slepic, co je to za kravál? Nezvoní to telefon? No to si píš? To si píš, chlapečku. Prosím. Máš ho v obráceně. To je kriploid. No prosím. Ahoj pankráci, tady barák. Barák? To už je doba, co jsme se neslyšeli. Co to za jméno? To jo. To se ještě běhal bos a nebyl si jistý svojí orientací, teda. Myslím, politickou orientací. Jo, to už si nejsem jistý do dneška. Poslouchej, pankráci. Někdo ukradl jediný existující seznam vítězů Oscarů a ceremoniál začíná už za 36 hodin. Tak to sfixlujeme jako minule. Jak jsme to dali tomu zelenému Shrek? Teď to asi nepůjde. Nevíme, kdo má seznam a jaký s ním má úmysly. Musíš ho do Zejtska najít a zachránit nás. Přijď okamžitě. Bližší informace ti pošle tajná služba Sibylou. Sibylou? Musím končit. Je nějaká nemoc. Zatím. Sibylou? Sibylou? Tak jo, tak si vyndej ušní más a jdem na to. Na svačce. Dobře, to je trošku nechutný. Výborně. Budem pokračovat. Teď se naučíme chůzi hrdiny. Ježíš pro boha, lábu si začínáš být trošku otravnej. Já umím Skvěle. Chodit. Dvojklikem ti postava přejde k cíli hned, abys nemusel čekat. No tak hurá, takže... Paráda. A ještě poslední rada. Pro pohyb mezi místnostma se kurzor změní na kráčející šipku. To by mě nenapadlo. A to je ode mě vše. Tak si hru užij. Hurá, nazdar lábusy a my jdem hrát. Tak jo, co tady ještě mám tady? Můžu jít jenom vedle, tak jdem vedle. Okay. Ještě, že jsem včera uklízel. Ten kocour. Jinak bych tu dneska nic nenašel. Podívám se asi nejdřív na tu Sibylu. A co to je ta Sibyla pro boha? Mně se líbí tady kocour. No asi bych se měl nejdřív podívat, co mi píše tajná služba v té Sibyle. A co je ta Sibyla? Jo, zapnout Sibylu. Samozřejmě, Sibyla je Obvěsli. Informační systém tajné služby. Tak ukažte, co pro mě máte. Mhm. Load. Co tam je? Sibyla 6. Nějaká super nová verze. Vítá vás informační systém Sibyla. Prosím, zadejte své heslo. A sakra, úplně jsem zapomněl, že to chce heslo. No, a to jsem taky zapomněl. Budu se tady muset trošku porozhlídnout. Mám pocit, že jsem si to tu někde poznamenal. Heslo? Heslo hovno kleslo. Dobrý, tak jo, takže kde máme heslo? Tady na knížce. No tak tady to heslo určitě nenajdu. OK, tak já nevím, otevřu čupík. Ale ne, co pak tohle vypadá jako skrýš na heslo? No já nevím, tak
berle. Ale ne, co pak tohle vypadá jako skrýš na heslo? Tak já nevím, třeba to máš napsaný na berli, což já vím, tak motýle. To je moje velká zhouba, chlouba. Chlouba. Sbírka motýlů. Nejvzácnější je babička admirál, teda babočka admirál. Ale moment, to je přeci to heslo. Heslo je admirál, no sláva. Sláva na zdar výletu, tak jo, jdem to tam napsat. Takže admirál. Admirál. Děkuji, zadání proběhlo úspěšně. Počkej, máš máte tam toho málo. Tajnou zprávu. Probíhá dešifrování. Jeden znak situace tam chyběl. Situace vážná, zasažena Achillova pata showbiznisu, páteře naší společnosti. Z trezoru ve vile Filmové akademie byl zcizen seznam vítězů Oscarů. Lupič v trezoru zanechal nějaké věci. Na základě analýzy dat je útočníkem muž středního věku, nadprůměrného intelektu s agresivními sklony. Okamžitě nasedněte do auta a přijeďte k vile, kde se stala loupež. Adresa: Hollywood Boulevard 75, Los Angeles. Doporučujeme vzít sebou laserovou zbraň, špionážní hodinky a plastic tax. Plastic tax? Tato zpráva je tajná a bude automaticky vymazána za 3, 2, 1... BOOM! Co nebum? To pro boha po mně chtěj? Ty se snad úplně zbláznili. Ano, to jo. Špionážní hodinky a plastic tax tady asi někde mít budu, ale tu laserovou zbraň si budu muset nějak vyrobit. A co to je plastix? Co to je plastic tax? Nevím, co to je. Dobrý, tak co tady máme? Takže kocourek, tak já se nebudu dělat kocoura. Jak se tam ten Lenny zase dostal? To je pořád něco. Minule jsem ho našel promrzlýho v lednici. Slyšíš? O tobě mluvím, ty rošťáku. Měl bych ho nějak dostat dolů. Tak ho sejmi něčím, máš tady něco? Nemáš, sakra. Co to je tady? To je super ty poznámky, to se hodí, protože já vždycky v těch adventurách zapomenu, co vlastně mám dělat. A tady to mám krásně napsaný, takže nemůžu zapomenout. Dobrý, takže jo, tak, otevřít šuplík. Už to jde, super. Co tam je? Baterka. Hele, v tom šuplíku mám jednu baterku, ta se bude hodit. Tak, co pak tady ještě máme? Berle? Z téhletý berle by možná nějak šla vyrobit ta laserová zbraň. Z berle? Cože? Dobrý, medvídek. Medvěd Pardubice. Toho jsem si tenkrát koupil v Hradci. Pardubice ale v Hradci? Ale koukám, že mi ukradl moje špionážní hodinky. Za to se mu teda pomstím. Pomstím. Tak jo, jdeme se mu pomstit, tak se mu pomstíme. Mimochodem, tenhle ten přístrojek dělá zázraky. Umí přiblížit obraz a zesílit zvuk. Náramně užitečná věc. Hrozně okay. Mě baví přibližovat si tu škebli, co škebli? Mám na poličce. Co? Paráda. Já už myslel, že jenom, jako co ti na tom baví na takovýhle škebli, já myslel, že myslíš jinou škebli, takovou tu, víte, čemu se ještě říká škebli, ale dobrý, Hogi, nebuď uchylnej, Hogi, prosím tě, nebuď uchylnej, dobrý, tak jo, co tady ještě máme, lupa, Tohle to měl v oblibě kolega Sherlock. Sherlock, a ještě tady máme něco pro vás, to se bude hodit. Pěknej pletenej pro vás. Pletenec, tak šuplík, sebrat vypalovačku, vypalovačku. Tam je mohl být ten laser. Ale ta vypalovačka už má nejlepší šlágry dávno za sebou, ale třeba by se na něco mohla hodit. Tak pracovní stůl? Na tomhle tom stole bych si mohl nějak sestavit tu laserovou zbraň. No to bys mohl, to každopádně. Tak jo, takhle, aha, ok, takže berle. Tady si položím tu berli, líp nevím. Se s ní bude pracovat. Netuším, jak to chce bude udělat to berle, ale... Bude to na tu berli namontovat nějaký laser, zdroj energie a taky něco, co ten laser zesílí. Tak zdroj energie máme baterku, ne? Jo, jako zdroj energie je dobrý, ale co k tomu připojit? No tak tady z toho vezmi laser. Připevnit no laser. No jasně, v každý vypalovačce je přeci laser. Položím si tu vypalovačku tady na stůl a zkusím ji nějak rozebrat. No ale čím? Tady kladivem? To nejde, aha, ok, takže... Dobrý, tak se teda vrátíme. A zkusíme to ještě prošmenit tady, co tady ještě máme teda? Nějaký kumbál tady, jak se nebudu do kumbálu. No, můj lítací Citroen tu pořád no je. Dostal jsem ho tenkrát od Fantomase. Tady máš Fantomase. Asi se mi tím chtěl omluvit za tu... Ale to je jedno. V každém případě bych neměl ztrácet čas a rychle odjet do LA. Taky odporný. Mimochodem, ta šipečka na kraji obrazovky znamená, že když k ní přijdu, pozadí se bude posouvat dál. Na to bych nepřišel. Děkuji. To mít s Fandou. Se jmenuje Fanda. Taký ufon. Když mi tu Fantomas nechal svoji káru, říkal jsem si, že je to správný chlap. Ale za pár měsíců mi tu přibyl ještě jeden dárek. Fanda. Nazdar, synu. Synu? Ahoj, táto.
Co pak, fanouši? Zas máš depku? Mám pocit, že to bude... Jo, už mě to fakt začíná štvát. Pořád poslouchat ty keci, že jsem modrý jak šmoula. No, a já za to asi můžu, že jo? No to teda můžeš. Měl jsi s mámu tenkrát trochu hlídat. Sakra, ten má zase náladičku teda. Takže Pankrácová manželka to rozjela s Fantomasem a udělala si takovýhle sexy dítě. Bomba. Ty bláho. Tuhle tu akuvrtačku jsem nedávno koupil. Bezvadný, co tady mám ještě? Hadice? Tadhle ta hadice by se mohla hodit. Tak, a pak tady mám závaží. Sebereme všechno. Doufám, že se s tím nebudu muset dlouho tahat. Je to těžký jako prase. Hezky rozdá prče, když jsme zvedli, že vlastně tohleto všechno má v kapse, jo, co je na makanec jako. Nebo má minimálně obrovský kapsy. Tak, kola auta otevřít nádrž. Nevím proč. Zavřít nádrž. Nevím, čem to bylo. To kolo je splasklý jako moje konto před vejplatou. Měl bych to nafouknout, než někam pojedu. Tak to nafoukni, tady, co tady máš? Pumpička, to hele. To je ono, tímhle by šlo nafouknout to kolo. Ale musím se napřed zeptat Fandy. Je na tyhle ty věci hrozně háklivej. Už je mi jasný, že za to něco bude chtít Fanda. Hele, tak co, Fando? Fanouši, já bych si potřeboval půjčit tu pumpičku, co máš na kole. Jasně no, pumpička. Vždycky přijdeš, jen když něco potřebuješ. Ale abys se mnou řešil moje problémy, to ne. Tak můžu si ji vzít nebo ne? Jo, klidně si tu blbou pumpičku sežer. Tak jo, jdem si sebrat pumpičku. Ten kluk má asi pravdu, jsem jeho táta, musím mu nějak pomoct. Pan Obama musí počkat. Pan Obama s krásným hlasem? To ne, musím nejdřív fanoušovi nějak pomoct, jinak bych byl táta na draka. Dobře, no tak mu jdem pomoct, tak jak mu pomůžem, tak mu dáme mu tady, nevím co, pro vás, ať se oběsí. Hele, fanouši, něco pro tebe mám. Čeko, fakt? Co zase? On to fakt dá. No, šmoulové tě deptaj, fan... No a? Kdybys nosil pod čepicí tenhle ten černej cop, tak budeš vypadat jak avatar a holky se o tebe poperou. To by možná šlo, ukaž. Zkusím. Co? Jako fakt? Bitch, I'm fabulous. Díky, tak tohle je paráda. Dumakat, zatím zdar. Oh yeah, ten pěkně naspívaný najednou. Tak jo, takže to bychom měli, očividně. A co teda dál? Otevřít ventil? Tohle jsou láhve s vodíkem. Zkusím otevřít ventil. To má sílu teda. Sílu. OK, takže počkat, co tady ještě je vedle teda? Otevřít garáž? No ty vrata jsou zamčený. To bude chtít nejdřív odemknout. Tak to odepni. Sakra, kam já jsem dal ten klíč? No to já nevím, chlapečku. Co tady ještě, šroubovák? No tady zase pohodil ten šroubovák. Tak, to bychom měli. Pořád abych něco uklízel. Tak počkat, tak čím bychom to mohli otevřít? Mám nějaký klíč? Něco ještě tady nemám. A co tady ještě musím teda udělat? Nafouknu, dobrý. Tak teda nafoukneme to kolo, takže počkat, tak zkusíme tady tím. Mám nějakou... Jo, mám tu hadičku, tak počkat. Připojit hadici. Oh yeah. OK. Tak, připojíme hadici. To není možný, já blbec se přidržím zrovna toho ventilu. No, to je creepík jak já. Tak jo, takže hadice a připoj ke kolu. Hadici k tomu ventilku takhle nepřipojím. A jak asi? Tak jo, počkej, já se vlastně můžu tu pumpičku. Teď už si ji můžu bez výčitek vzít. Oh yeah, já jsem na ní zapomněl předtím. Tak to nafoukneme pumpičku a nepotřebujeme tam žádnej ten pumpička? To vypadá pěkně. Ne, to není jak to vypadá, to je pumpička. Je, tak tohle by nemuselo dopadnout dobře. Navíc bych to dělal věky, ale šlahounek tam nechám. OK, takže ty to vlastně můžu napojit, nebo ne? Hadice, připojit? Oh, super, tak to tam pustíme teda, otevřít ventil. Musím opatrně, aby mě to zase nevofouklo. Nafukovat pneumatiky vodíkem sice není úplně podle směrnic Evropské unie, ale vem to děs. Tak jo, tak co mám teda dělat? Můžu odjet už teda? Letající Citroen? Tak vyrazíme do LA. No jo, ale takhle to nikam nepojede. Nádrž je úplně prázdná. Matně si vzpomínám, že je to na vodíkovej pohon. Vodíkovej, to je tohle ne, tak počkat, odpojit hadici. Dáme to sem, počkat, hadice, připojit k nádrži. Oh yeah! A teď co tam teda pustíme znova? Tak to by mohlo stačit. Ha, já jsem majster. Paráda, a nádrž je plná. Nádrž je plná, dáme hadici do prčic,
Tak a můžeme jít. Tak letíme. Vyrazíme do LA. No tak. Jo, ale přece se neprobourám skrz garážový vrata. Proč ne? Fandovi to vadit nebude. Tak musíme to nějak teda, tak já nevím, tak já se ještě teda vrátím vedle, jestli tam nebude něco, na co jsem třeba zapomněl. Jo, tak já vlastně musím sestavit tu pistoli laserovou. Tak počka, tak zkusíme tu vrtačkou třeba? To nejpůjde, tak s šrobovákem. Jo. Tak se podíváme, co skrývá pod víčkem snad plameny, ale co to melu. Kriplík. Žádný plameny, laser a je můj, radši to zas přikryju a schovám. Super. Tak jo, laser teda máme, to tam můžeme dát. No paráda, hlavní část laserový zbraně mám. Teď to bude chtít ještě něčím zesílit. No tak tu lupu ne? Jo, to by šlo, lupa zesílí laser. Ale nevím, jak tam tu lupu zasadit, to bude chtít nějaký nápad. Já nevím, no tak, co tak vrtačkou? Vyvrtám si tady jednu díru. Tak to tam zasadíme. To by šlo. Lupa zesílí laser. Super. Lupa je tam. Hotovo. A je to. Laserová zbraň je hotová. Ani to nebolelo. Tak pojď, holka moje. Chtělo by takhle... to někde vyzkoušet. Jestli to je takhle snadný, tyjo, tak to bych si měl taky vyrobit. No, mohli zkusit. Tak jak, na čem to vyzkoušíme? Tak počkat, tak třeba... Jak se dostanu jo, tady exit. Blbej. Tak na čem to vyzkoušíme? Tak sejmeme kocoura. Počkej, schválně. Jo, on to fakt jde. Tak počkej. Já ti zatopím pod vocasem, ty zrzavej blázne. Ty jsi střel do něj, musíš... Ty ho zabiješ. Pankráci. A sakra. Zabil jsem Lennyho. Zabil jsem. Já parchant. Klídek, nic se neděje. Na natáčení téhle hry dohlíželi z Organizace pro ochranu zvířat a dle jejich konstatování nebylo nikomu ublíženo. No, hlavně neublížujte prasátkům, to bych se mohl zlobit, to bych se mohl zlobit. Ten hák by se mohl hodit. Škoda, že na něj nedošáhnu. No tak vyskoč. Mělo by to něčím schodit. Počkej, on to závaží, ne? Jo, závaží. To ne, to bych si zničil parkety, to chce něco lehčího. Lehčího, co lehčího, tak já nevím, vypalovačku? Tak to zkusíme. Co? Oh yeah. Je to. No vidá, a hák je můj. A můžu si hrát na piráta. A co teda mám ještě, co teda mám ještě udělat? Pomstit se medvědovi? A čím? Tak ho taky zkusíme tady tím sejmout, počkat. Počkej, ty plyšový monstrum. Jako fakt? Čokoláda! A máš to. Příště si dobře rozmysli, než mě okradeš o hodinky. Počkat, co tady je? Ale ten Méďa skrýval uvnitř vejkačku Plastictex. No jasně, nedávno jsem si je tu schoval před Fandou. Aha. Oblíbená žvejkačka všech pyrotechniků. Stačí rozžvejkat, nalepit, počítat do 10 a nastane totální gumová destrukce. To by se mi hodilo, si musím taky pořídit. Tak jo, tím pádem už jenom otevřeme garáž. Počkat, tak já vlastně můžu... No ne, ale jak otevřu ten zámek, já nemám nikde ten klíč? Fanda má klíč, nebo já nevím, nebo tak uražíme závažím, ne, tak hákem, tak žvejkačkou ustřelíme, tak já nevím, laserovou zbraní, to zbraň jde použít na všechno snad, jo. Tak jo. Kde nepomůže rozum, pomůže síla, a kde nepomůže síla, pomůže hrubý násilí. Mám pocit, že tu hlášku dokonce říkám v nějakým starším dílu Poldy. Tak jo, otevřeme garáž teda. Oh yeah, a... Tak takhle to zjevně teda nepůjde. No tak tam to závaží, ne ty trubko. No jo, ale to závaží i konec táhla mají uzavřený očka, to do sebe nedostanu. Chtělo by to nějaký hák. A co třeba ten hák, co máš v kapse, vole? Tak ho tam dej. No vidíš. Ten hák je dost lehký, samotnej na to nebude stačit. A co třeba to závaží, který jsi měl před chvilkou v ruce? Tak jo, dáme tam závaží a myslím, že už by to mělo být OK. No vydá, a pak že to nepůjde. Tak super, takže myslím, že už by to mělo být asi všechno, odjď do LA, tak jo, tak schválně. Žeby? Ušlechtilej zvuk, tak já letím, uvidíme se v LA. Jo. Super, tak to asi máme, první díl, teda jakoby část. Co, to prdí? Už jsem si myslel, že to letí na prdy, taký zelený kouř. Jsou plameny, OK, plameny, no. Bum, a konec, a jsme mrtví, a jsme mrtví. Je, krucifix, co to bylo? Sadím se, že ruplo to kolo nafouknutý vodíkem.
Který blb to udělal? Každopádně s vybuchlou pneumatikou nemůžu bezpečně přistát. Musím to nějak opravit. OK, opravíme to, ale to už necháme na další díl. Napište mi do komentářů, co si o této hře myslíte a hlavně nezapomeňte dát like, ať vidím, jestli vás to baví, jestli vůbec má jakoby cenu točit další díl, protože pokud vás to nebaví, tak to ani točit nebudu, protože bych tím zbytečně ztrátil čas. No nic, každopádně, pokud vás to nebaví, tak určitě se nebojte, budu vycházet jenom z klasický starý série, co máte rádi, a to je asi všechno. No nic, mějte se krásně, skládejte básně, já se poroučím, uvidíme se u dalších dílů a čusák!